Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry FIFA 16 kariéry za Borussii Dortmund a po minulém úspěšném zápase v prvním kole proti Borussii Mönchengladbach nás dneska čeká zápas na stadionu Ingolstadtu. Ingolstadt teda překvapivě porazil Mohuč 2-0, takže doufám, samozřejmě je to nováček, takže by měl být takový slabší, každopádně porazili Mohuč, tak snad to nebude moc složitý a my dokráčíme pro ty 3 body. Snad se to povede, a tady zase nějaký dovednostní soutěže, než se nám načte zápas. Tak a jdeme rovnou na to, takže to vypadá, jo, stadion Neder, klasika, takže od EA. Bohužel trochu mě to zklamalo, že sice je licencovaná ta jako Bundesliga, ale nejsou licencovaný všechny stadiony, což mě trochu mrzí, tu atmosféru by to ještě o něco víc dokreslilo, a tak co se dá dělat, no. No a tyhle úvodní věci přeskočíme, rozhrává teda Ingolstadt a my jdeme do zápasu. Doufám, že bude stejně úspěšný jako ten první. Morales, Matip, přidává do křídla Danilovi. Tam ho stíhá Bellerín a odehrál aspoň na autohazování, teď se musí rychle vrátit, má tam hráče jednoho. Tvelbek, znovu Bellerín tady takhle vysoko, nevím proč takhle furt vybíhá, no to je jedno. Každopádně pozor na tenhle první úkol Ingolstadtu, Leky udělal pěknou zasekávačku, tam ho ale dobíhá Sokratis a ještě mu odebral míč, skvěle, tohle od něj potřebujeme, Marco Reus, dokáže se prosadit mezi dvěma hráčema, dokázal to, přihrává na Aubu, Auba výbornou přišlapávačkou, se snažil obejít Brežeryho, ale bohužel míč mu utekl do zámezí a bude to tak autohazování pro Ingolstadt. Tady Marco Reus trochu zbytečně propadl. Marcel Schmelz se tam snažil vykombinovat, ale to se nepovedlo a můžeme jít tak do první slibné šance. Danny Welbeck ve vápně, ale bohužel tam byl skřížen jedním z obránců Ingolstadtu. Danilo, tam ho napadá Welbeck, ale Danilo si s ním poradil. Teď tady Marco Reus musí operovat výborně, na aut aspoň odvrátil a zastavili jsme tak tohle útočné snažení Ingolstadtu. Marcel Schmelzer opět výborně zastavil ten postupující útok. Nikdogan, teď mu tady možná mohl Marco Reus naběhnout do křídla, ale bohužel se tak nestalo, takže Nikdogan jde stále sám, prochází obranou, střílí a je to 1-0. Tak sice hodně se štěstí, nakonec ten gol byl připsán Danny Welbeckovi, od kterého se ten míč odrazil. Nikdogan ho napal, myslím, někam dozad a od Welbecka, offside v žádném případě, ano, od Welbeckových nohou se ten míč odrazil do brány Ingolstadtu, takže trochu kuriózní gol, ale i tak platí. Tak to teda Welbeck k tomu golu přišel jako slepý gol s tým a ve 14. minutě vedeme 1-0. Kdo by čekal, že se Welbeck takhle prosadí. A máme tady průběžný stav z zápasu Frankfurt-Augsburg. Augsburg vede 1-0. A my tady máme další útok. A teď tady byl faul na Pierre-Emerika Aubameyanga. Takže budeme moc rozhrávat ty přes zeď, jo. Tak já nevím, že bych to zkusil. A Nikdogan by to mohl zvládnout, tak uvidíme. A tak to bylo moc. A tyhle střely z dálky, je to hodně těžký to odhadnout, sílu té střely. A tak zase tak moc mrzet nás to zatím nemusí, vedeme 1-0. Tady výborně Huml zpracoval, Welbeck. A bohužel nebyla přesná přihrávka na Nikdogana. Teď si musíme vrátit, výborně Marco Reus zvládl i defenzivní činnost a Marcel Schmelzer tak může místo něj teď vyrazit dopředu. Aubameyang, Kagawa, stále Shinji Kagawa, ale byl tam strojen obránci Ingolstadtu. Marco Reus tady dostal skvělý míč, může vystřelit, ale ta střela byla zblokovaná, čeká nás tak rohový kop, který bude rozhrávat Marco Reus a teď výborně golman
Ingolstadtu vyboxoval, ale ještě Bellerin vrátil ten míč do varu. Mkhitaryan zkoušel z první vystřelit a bohužel ta střela se neujala. A v 25. minutě to je tak stále 1-0. A řekl bych, že Ingolstadt docela tlačíme. Nepouštíme moc do ničeho. Welbeck, dobře mu tam nabíhá Aubameyang, Welbeck ho viděl a bohužel ta přihrávka se mu příliš nepovedla. Výborně, Mats Hummels, opět skvělá práce v obraně. A Marco Reus teď může vyrazit dopředu. Výborná zasekávačka, Marco Reus stále u míče, dostává hodně prostoru, Marco Reus dostal se až do vápna, ale tam pak už byl o míč obrán. Výborně, Sokratis okamžitě vrací míč dopředu. A teď to Mkhitaryan nevyřešil dobře a dopředu může jít Ingolstadt. Ale Ingolstadt zahrává jenom dozadu na své stopery. Zkouší tady po levém křídle a tady je připravený Marco Reus. Výborný pas teď na Kagawu, ale Kagawa bohužel naběhl přímo do jednoho z hráčů Ingolstadtu. Je trošku škoda a Welbeck teď dobře zabojoval a vybojoval pro náš tým aspoň autové vhazování. Bellerin, Gündogan, Marco Reus, Marcel Schmelzer tady výborně zběhl z obrany, teď byl trochu zatažen za dres, to bylo vidět, ale rozhodčí nechal hru plynout. Schmelzer centruje tam Danny Welbeck a Marco Reus nakonec i hlavičkou a bohužel hlavička nebyla dostatečně razantní, aby nějak ohrozila golmana Ingolstadtu. Aubameyang, ale nepřesná přihrávka. Takže máme 42. minutu a Ingolstadt se snad ještě nedostal k naší bráně, což je taky dobrý, protože pak můžou z jedné akce udeřit. Tady kombinujou obránci, až teď, že by se možná vydali do útoku. Ano, je to tak a Marcel Schmelzer teď trochu nestíhá Alexe a tady tenhle center Birky úplně v pohodě a můžeme ještě snad stihneme za tu minutu ještě rozjet nějakou útečnou akci. Gündogan, Aubameyang, stále Pierre-Emerick Aubameyang a Welbeck si tam ale špatně naběhla, Aubameyang ani nedal moc přesnou přihrávku. A tohle je všechno z prvního poločasu, takže vedeme 1-0, určitě máme na to dát více gólů. Ingolstadt zatím žádný velký odpor neklade, což je taky dobře. Takže, a tak my máme průběžné výsledky, Frankfurt prohrál s tím Augsburgem 1-0, Schalke vede nad Darmstadtem 1-0. OK. Tak jo, takže můžeme jít do druhého poločasu. Jdeme na to. Ještě ne, tak teď. Takže rozehráváme a snad se nám podaří vstřelit nějakou branku ještě. Vlastně máme stejný stav po poločase jako proti Borussii Mönchengladbach. A teď v šanci Gündogan centruje, ale jeho centr byl zblokován, bude to tak rohový kop. Záběr na Dannyho Welbecka, který dnes střelil opravdu kuriozní gol. A teď zkusím tady rozehrát na Aubu. No to bude přesnější než minulé. No, jenomže od Auby se to odrazilo jako od stromu. Škoda. Protože zase tam pak byl připraven Marco Reus, ale Auba se to snaží napravit. Doběhne to hráče? Nedoběhne, tyjo, on je docela rychlej. Pozor na tuhle šanci Ingolstadtu. A teď teda škoda, že si proto nedošel Birky. Asi jsem s ním mohl vyběhnout. Každopádně Mats Hummels ten míč uklidil našeho pokutového území. A tady proto už si Birky dojde. Welbeck, Mkhitaryan, Danny Welbeck. Tam mu nabíhá Shinji Kagawa a Kagawa teď může utíct. Nemůže. S míčem je hold pomalejší a bohužel i o ten míč přišel, takže nemůžeme pokračovat v této akci. Teď Bellerin se tady snaží obrat jednoho z hráčů Ingolstadtu. Sokratis na Danila teď. Výborně ho vystál. A teď pozor na tenhle centr do vápna a ještě tady bude dobíhat Lex. Ten míč stihne na hrací ploše a výborně, Marcel Schmelzer si s ním poradil a my tak teď můžeme zaútočit.
Danny Welbeck tady má naběhnutého Henrika Mkhitaryana. Mkhitaryan zatáhne ten míč do vápna, výborná zasekávačka. Má tam Marka Royce, ještě Danny Welbeck střílí a tyčka. Tak na to, že to byla střela z otočky, tak byla hodně nebezpečná, škoda. Já jsem teda tu přihrávku myslel na Marka Royce, který si tam zbíhal do vápna. A bohužel se tak nestalo. Bellerin centruje, ale tam bohužel nikdo není. Tak tohle je to je velká škoda. Je Danilo a výborně můžeme, nebo můžeme, máme autové vazování. Znovu Danny Welbeck a další autové vazování. A možná bychom mohli za chvíli vystřídat. A máme další autové vazování, já už teď vystřídám. Tak, já si myslím, že dáme zase šanci Barklimu. Poje za Kagavu, ať tam máme jakoby čerstvýho hráče a dneska poje místo Mkhitaryana, tam dáme Gonzála Castra, místo Šahina, který nastupoval minule. Tak, takže zase trojí střídání, úplně stejný. Tak, znovu na Welbecka. Tak, tady výborně čerstvý Gonzalo Castro, Bender. Krásně na Šmelcera, ten zasekává, Aubameyang. Výborně to procpal na Royce tou ulicí a bohužel pak ta přihrávka na Barkleyho už neprošla. To byla trochu škoda, a co se dá dělat? Teď Danilo, ale stíhal tam Aubameyang. Dneska běhá opravdu všude. Teď Leky. A teď centruje, ale ten centr je přetažený a jo, dobrý, je to out. Už jsem se bál, aby to nebylo autové vazování. Takže můžeme v klidu rozehrát. Sokratis až na Bellerina. Bellerin postupuje a tohle je autové vazování pro nás. Sokratis, Bender. Welbeck, Castro, ale Castro tady byl zdvojen. Bohužel přišel o míč, ale Bender se ho opět znovu výborně zmocnil. Castro ale opět naběhl jenom do chumul hráčů Ingolstadtu. Takže v druhém poločase se nám tolik nedaří jako v tom prvním a teď Mats Hummels, tyjo, se tam málem přerazil. A stále to tam obíhá a teď udělali hráči Ingolstadtu chybu a to můžeme využít. Aubameyang ve sprinterském souboji. O, a teď tam ještě sejmul golmana. Tak to bylo hodně nepříjemná srážka. Každopádně oba vypadají, že jsou v pořádku a Danny Welbeck teď může velet do útoku. Danny Welbeck. Má tam naběhnutého Marka Royce. Marco Royce ještě se snažil přihrávat, ale bohužel nebylo mu to umožněno. Gonzalo Castro výborně našel Bendra. Tady mu nabíhá Pierre-Emerick Aubameyang. Aubameyang střílí, ještě dorážka, Ježíši Kriste. Prázdná brána teď zívala před, teď už nevím, kdo to tam přesně dorážel. Myslím, že Auba. Nevím teď přesně. Každopádně tohle měl být jasný gol na 2-0. Konečně se nám podařilo v druhém poločase zatlačit Ingolstadt a dostat je pod tlak. Ale bohužel gol z toho nebyl. Barkley. Barkley je v šanci, dostává se do vápna, zasekává, střílí, ale přímo do golmana Nylanda. Tak to byl asi Barkley, tak ten dorážel, ne? Aubameyang. Takže Barkley se mohl prosadit i ve svém druhém zápase. Bohužel netrefil prázdnou bránu, tak to bude muset potrénovat. Bude muset potrénovat střelu. A pozor, naštěstí to šlo mimo. No a běží nám 80. nebo teď už 90. minuta. Teď hlavně neudělat nějakou chybu. Bellerin má tady hodně prostoru, takže může běžet úplně sám s tím míčem. Nikdo ho pořádně neatakuje, až teď Danilo. A Bellerin vyhrál autové hazování. Teď by si tady mohl někdo naběhnout. Tak Castro. Výborně se obtočil, má tam volného Bendra na středu hřiště. Stále Bender, Barkley a bohužel klička mu nevyšla.
A ještě pozor na tenhle útok. A výborně, míč je u Bellerina a tohle je konec dnešního zápasu, vyhráváme teda bohužel jenom 1-0. Měli jsme rozhodně jsme měli šanci dát víc gólů, bohužel se tak nestalo, ale důležitý je to, že bereme 3 body. Budeme muset zapracovat trochu na tom zakončení, no. Takže, ještě se koukneme na hráče zápasu, Danny Welbeck. Asi díky tomu gólu, no, který teda jako vydal nikdo gán, ale to je jedno. Takže jo, takže máme 6 bodů. A uvidíme teda ještě, jak dopadly ostatní zápasy. Bayern samozřejmě taky vyhrál. A Wolfsburg zatím je taky 100%, takže máme tady 3 soupeře. A Barkley teda musí potrénovat střelu. Tak jo, takže tady máme ještě přestupový období. A těsně před koncem náš ještě čeká... to víte, že jo. Toho vám fakt neprodám. Máme teda 16 milionů a teď nás čeká zápas proti Hertě a pak ještě ten 10-hodinový odpočet. Takže pokud chcete, abych ještě někoho koupil, máme... Jo, 16 milionů. No, spíš počítejte s tím, že máme... Čekat. No, tak... No, tak asi 12, no. Aby taky tam bylo něco na ten plat. Takže pokud někoho ještě chcete, tak se můžeme po někom kouknout. A koukám, že Bayern prohrál. S kým pak Bayern prohrál? S Leverkusenem, výborně. Takže máme šanci se dostat do vedení. To by bylo super, kdyby jsme příště porazili Hertu. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, že se vám líbil zápas a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau.